Jsme v Upické knihovně a zeptali jsme se, jak je to se čtenáři v Upici. S dospělými čtenáři tam to není tak hrozné, tak špatné. Chodí, čtou. Samozřejmě vždycky je znát, že ženy jsou v téhleté oblasti určitě aktivnější a čtou více, ale každopádně čtenářů dospělých chodí tak nějak víceméně pořád stejně. Horší je to s mladšími čtenáři, tedy dětskými čtenáři, kdy u těch menších to také zase ještě pořád je docela přijatelné, nicméně teenageři, tam už potom nám nastává dost značný odliv, ten jejich zájem se přesouvá trošku někam jinam, je tady spousta nabídek, ať už to jsou sportovní aktivity, ale i spousta médií, která děti ovládají samozřejmě mnohem lépe než my, a i tam se přesouvá potom jejich komunikace, možná i to čtení, i když ve velice, bych řekla, takové stručné míře. Jak pracujete se čtenáři v Upici? Snažíme se podchytit už ty nejmenší a začít vlastně u těch dětí, protože tam to má význam největší samozřejmě. Děláme pro ně různé besedy, kdy tedy zapojujeme školy. Děti přijdou do prostředí knihovny, takže se seznámí s knihami, podívají se tady. Pak připravujeme pro děti různé akce, ať už to jsou nějaké výtvarné dílny. Každý měsíc probíhá čtenářský takový klub Dášenka pro ty menší děti, kde si s nimi povídáme zase o knihách, hrajeme si, vyrábíme, takže je to zase takovou zábavnou formou, je trošku dostat do toho prostředí knihovny. Velmi oblíbená akce je třeba tady nocování v knihovně Noc Andersenem, která je taky zase celorepublikovou záležitostí. Pasujeme prvňáky na čtenáře, takže se snažíme je podchytit tady v tom začínajícím čtenářském věku. Jsme velmi rádi, že ten prostor, který tady máme, je takový, že i maminky, které přijdou si vypůjčit knihy, mají možnost zároveň si vypůjčit knížky pro děti, navštívit dětské oddělení, porozhlédnout se a vybrat si prostě i pro ty malé děti, takže i ty zase mohou přivést ke čtení tímhle způsobem. Co si takhle trochu zabilancovat? Statistická data se vedou všude, knihovny z toho nevýjímaje. Takže tady máme v knihovně v Úpici 1093 registrovaných čtenářů, což jsou data ke konci vlastně loňského roku. Je to 19,5% obyvatel, abychom tedy řekli takové číslo, které by mohlo už něco víc znamenat, a celorepublikový průměr v téhle naší skupině obyvatel, vlastně počtu obyvatel těch měst, tak je 13,99, takže jsme na tom relativně dobře. Tito čtenáři potom u nás udělali přepočtu 50 výpůjček na každého toho uživatele knihovny ročně, což zase, když to ještě přepočteme na obyvatele, kteří samozřejmě tady nechodí všichni, ale bylo by to 9,7 výpůjček na obyvatele Upice, což už zase tak špatné číslo taky není. Kdo si hraje, nezlobí, je to tak? Tak to souvisí s tím, že my tady v knihovně vlastníme také stolní hry. Původně jsme několik roků provozovali klub stolních her, kde děti měly možnost jednou za měsíc po půjčování přijít a zahrát si buď sami s rodiči, to už záleželo na každém z nich. Ale rozhodli jsme se, aby ty hry byly více využité, zapsat je do knihovního fondu, a od letošního léta je možnost pro všechny registrované čtenáře si vypůjčit ty stolní hry domů, takže si můžou vyzkoušet některé hry, pak si je třeba i zakoupit, nebo si je prostě jenom udělat příjemné, já nevím, odpoledne doma a vyzkoušet ty hry od nás. Na co se mohou naši čtenáři těšit v budoucnu? Pro naše čtenáře samozřejmě nakupujeme neustále nové knihy, novinky. Některé z nich už tady máte třeba možnost se podívat. Budeme také zase připravovat přednášky nebo různé jiné akce pro dospělé čtenáře i pro děti. Co se týče příštího roku, tak tam se můžou těšit třeba na přednášku o letectví, přednášku o Karlu IV. Nebo besedu s paní spisovatelkou Marií Kernerovou.
Co nás čeká v té nejbližší době, tak to je asi Den pro dětskou knihu. To je taková docela, bych řekla, úspěšná akce, kdy připravujeme pro celé rodiny s dětmi tady v knihovně takové zábavné odpoledne, kdy děti mají možnost si vytvořit různé dekorace a drobnosti vánoční na dílničkách, včetně i maminek nebo tatínků, ti také mohou něco vyzkoušet. K tomu je připravena samozřejmě i taková prodejní malá výstavička a vyhlašujeme soutěž pro děti. V loňském roce jsme to měli spojené s cukrovím a letos budeme děti vyzývat k tomu, aby co nejlépe, co nejkrásněji zabalili dárek vánoční. Samozřejmě, jak jinak v knihovně, bude to kniha. A záleží jen na nich, jak se s tím popasují, my pak vybereme ty nejlepší. Co byste doporučila jako dárek Vánocům? Tak samozřejmě jakoukoliv dobrou a krásnou knihu, ale také máme pro naše úpické čtenáře nabídku dárkového poukazu na registraci do knihovny a nebo krásnou tašku s motivem obrázku od pana Čapka a textem také do úpické knihovny. Takže je to jenom na vás. Pro Televizi ES Jaroslav Jebousek.